Čaučau, já vítám vás u nového videu, který ty celá opis tak z prohlačky. Jdeme na to. Sadněte se a pozerajte. Už to jak napadne pecky mám, je? Tak to může být. Ještě 2 kg já mám to. OK. Jdeme na to. Co tu spí? Stojí. Co vyhráme? Zbijem headshot. Je. To jako dostal. Dobré. Beru si toto pen zpětku. To je jak první cíl. Jdeme. Co robíš? Tycho. Jakém být? To bude. Ale budem to bude. Tak to stalo. Headshot, pěkně. Jedného máme. To bylo pecka. Dalšího máme. Easy, 2 kg. Vyměním si to. Další easy. Takže ještě jeden. Jak to jsem to uznal? Udal jsem 2 kg začal. To koupíme. OK, uvidíme. To taky skin má. Pěkný. Mě zase s tým. Přišlo by to dobře s tým. Nikto to mě potasoval. Znáčo se. Mám ještě. To stalo, nie? What the fuck? Jak to tu mohol prežiť? Nechápem. Že kto to mohol prežiť? Nechápem. A to stalo, môže nič. Nevadí, keď prehrajeme. A to asi vyhrajeme. Ačko, hej. To bombu ještě nedali. Dali. Jedna B, jedna B. Bomb has been planted. Zabíjá ho ty kukos.
Vado, no, stavo finito. Petri. Ti bucione tamia che. Tasenic. Boom. Rich wins. Dame. Sono stato tutto easy peasy. Akože to čo bolo? Fakt ma to vyplo samo. Boha. Jak môžu také skiny mať? Ale ja by som kto jeden. Pecka. Za akačko.